Dobrý den, toto je Tereza. Tereza Moravcová, která je známa. Hází, jede. Co to bude? Asi 2 kuličky. Ale Tereza opět se napřahuje. Ještě ne, Tereza vybírá kouli. Napřahuje se a hází. Jede rychlostí blesku. Co to bude? Toto nebyl moc dobrý hod Terezy. A na plac se připravuje Štěpán Stejskal. O tom je známo, že moc bowling neumí. Štěpán Stejskal se rozebíhá. Štěpán Stejskal váhá chvilku. Nějaké nedostatky v technice. Zavoláme prosím Terezu, aby to napravila. Tereza má kozy z železa. Háže. Co to bude? Málo. Štěpán Stejskal, o kterém je známo, že moc bowling neumí. Toto je on. To je on. Štěpán Stejskal. Velice dlouhý rozeběh. Se rozebíhá a hází rdělovku. A zbyla mu jedna. Jedna kuželka mu přece jen zbyla. Štěpo do toho, pojď do toho. Fandí celá hala Štěpovi. Štěpán hází. Ano. Rychlostí blesku. A vedle. Pro dnešek bowling končí a shledanou.